Milé kolegyně, vážení kolegové, vážení hosté, dovolte mi, abych zahájil v pořadí již třetí zasedání zastupitelstva města Bohumína. Nejprve k procedurálním záležitostem. Z dnešního jednání se ze zdravotních důvodů omlouvala paní bakalářka Babišová. Všichni ostatní jsou přítomní, zastupitelstvo je tedy usnášení schopno. Poprosím o dva dobrovolníky, kteří by se chopili ověřování zápisu z dnešního jednání. Pan Veselý první, pan Honiš druhý. Takže ověřovatelé zápisu určují pana Veselého a pana Honiše. Zapisovatelkou z dnešního jednání bude paní Jindřiška Halfarová. K programu jednání dnešního zastupitelstva. Program jste obdrželi, je několik doplňujících materiálů nebo informací. V bodu číslo 1 k obecně závazné vyhlášce jste dnes obdrželi na stůl od finančního odboru takové chronologické zpracování vývoje ve věcech loteriích a podobných her tady v Bohumíně. Potom k jednacímu řádu výboru zastupitelstva volbu členů těchto výborů, tak až dojdeme k tomu bodu, tak já nebo předsedové těch výborů vás seznámí s návrhy složení těchto výborů. K obecně závazné vyhlášce číslo 6, to je materiál 8, jste ještě obdrželi jako doplňující informaci stanovisko ministerstva vnitra k těm sypkým hmotám. K převodu nemovitosti materiál 11/3 jste obdrželi doplňující materiál majetkového odboru po projednání v Radě města s variantami dalšího postupu. A ještě k návrhu úprav rozpočtu na 2014 máte tady úplně aktualizované znění od doby zpracování materiálu do dnešního jednání zastupitelstva. Jsou tam ještě dvě nebo tři drobné úpravy. Táži se k programu jednání zastupitelstva, zda jsou nějaké připomínky. Není tomu tak, nechám tedy o programu hlasovat. Kdo je pro, prosím, nezdvihne ruku. Děkuji. Konstatuji, že program jednání dnešního zastupitelstva byl schválen. Nyní k složení návrhové komise. Pokud tedy i v tomto volebním období budeme pokračovat tak, aby se na každého dostalo rovnoměrně, tak poslední návrhovou komisi tvořil pan Macura, Drobek a Veselý a na řadě jsou paní Walterová, Valentová a Kuldánek, se kterými jsem hovořil a jsou na to připraveni. Takže táží se, zda jsou nějaké jiné návrhy, jestli ne, tak nechám o složení návrhové komise hlasovat. Kdo je pro, prosím, nezdvihne ruku. Děkuji, také návrhová komise dostala naši maximální důvěru. Tím bychom naplnili všechny potřební procedurální záležitosti a můžeme přistoupit k programu, který jsme si schválili. Bod číslo 1/3, obecně závazná vyhláška, kterou se stanoví zákaz provozování loterií a jiných podobných her na celém území města Bohumína. Poprosím paní vedoucí o úvodní slovo, které pak doplním. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Dnes vám předkládáme obecně závaznou vyhlášku, kterou se stanoví zákaz provozování loterií a jiných podobných her na celém území města Bohumína. Tato obecně závazná vyhláška byla zaslána ministerstvu vnitra k právnímu rozboru. Ministerstvo nám potvrdilo, že tato vyhláška je v souladu se zákonem, stejně tak i ta, která platí teďka ještě. Obecně závazná vyhláška tedy ruší tu původní vyhlášku číslo 8 z roku 2011 o stanovení veřejně přístupných míst, na kterých je provozování loterií zakázáno, včetně všech pozdějších změn. V té nové obecně závazné vyhlášce je ještě přechodné ustanovení pro ty, kteří si požádají o povolení ještě letos v prosinci, tak mohou provozovat výherní hrací přístroje a terminály v těch místech, kde je to zatím dnes ještě povoleno, tak budou moct provozovat na další rok. Od roku 2016 už potom je úplný zákaz pro všechny.
To je vše k tomuto materiálu. Děkuji a já si dovolím využít té příležitosti a trošičku tu chronologii našeho boje s následky loterií a jiných podobných her tady shrnout. Dostali jste harmonogram, který začíná rokem 2005. Tehdy město a zastupitelstvo jednomyslně přijalo obecně závaznou vyhlášku, kterou se rozhodlo omezit. Tehdy výherní hrací přístroje, takzvané jednoruké bandity, které berou 5 korunů, mají omezené výhry. Bylo jich tady asi 140, po tom našem rozhodnutí do roka se počet snížil asi na 28. Všichni byli spokojeni, herny tady z Bohumína zmizly. Tady v tom harmonogramu máte pak rok 2008, kdy ministerstvo financí začalo ve velkém povolovat interaktivní videoloterijní terminály. Skutečně to byla smršť, kdy podle názoru obcí v rozporu se zákony byly přijímány po desítkách a stovkách na celém území, po tisících a desetitisících rozhodnutí, kdy ministerstvo financí povolovalo přístroje, které nerozeznáte od hracího automatu, akorát berou neomezené částky. A příjmy z toho města neměli na rozdíl od hracích přístrojů. Pak pokračoval poměrně dlouhý boj a ústavní soud dal zapravdu obcím, ta povolení byla v rozporu s zákonem a začal proces rušení těchto videoloterijních terminálů. K dnešnímu dní ještě je jich tady několik desítek a ty procesy toho rušení trvají velmi dlouho. My jsme podali na ministerstvo financí 14 žalob aktuálně a píšeme ještě panu ministrovi dopis s žádostí, aby o rozkladech rozhodl co nejrychleji, protože není naším cílem se soudit s ministerstvem financí, aby se města soudili se státem, z toho nikdo nic nemá, ale ten postup toho rušení je velmi dlouhý. Já vám popíšu jeden případ. V tom procesu, kdy ministerstvo zahájí ten proces rušení, všichni účastníci se k tomu vyjádří, je jim ještě prodlužována lhůta, pak ten proces pokračuje, ministerstvo po nějaké době vydá rozhodnutí, znovu se k tomu můžou vyjadřovat a potom ministerstvo vydá definitivní rozhodnutí a k tomu oni podávají rozklady. To se opakuje všude. Představte si, že v tom procesu, kdy ministerstvo dávalo rozhodnutí a měli jsme my i účastníci, to znamená ta firma, možnost se k tomu vyjádřit ve lhůtě 30 dnů, tak ty firmy žádají, vesměs chcou získat čas, tak žádají o prodloužení o dalších 30 dnů. A ministerstvo jim, podržte se, nebudete věřit, po 6 měsících odpovědělo, že jim nevyhovuje o 30 dnů, ale jenom o 15 dnů. Ale ve skutečnosti jim to prodloužilo o 6 měsíců. A takto se to prostě opakuje v tom celém procesu. Ten proces už trvá 3. rok a ty přístroje tady pořád jsou. Abychom si uvědomili důsledky. Co to znamená 6 měsíců pro ty loterijní terminály a pro ty firmy? To znamená v Bohumíně 20 prohraných milionů korun. Ročně 40 milionů korun lidem nevypadne z těch přístrojů. 120 vloží, 80 vypadne, milionů a 40 nevypadne už zpátky. Takže ve srovnání s tím ten městský příjem, který je, abychom si uvědomili, o jakých částkách tady hovoříme, tak za rok 2013, rok 2014 ještě není u konce, tak z výherních hracích přístrojů 1 233 000, z těch videoloterijních terminálů 7 894 000 a pak z kurzových sázek 600 000 korun. Zastupitelstvo v minulosti přijalo takovou zásadu, že to, co vychází z těch kurzových sázek, tak to dáváme zpátky do sportu a podpory tělovýchovných jednot. Nikoli v to, co padá z těchto videoloterijních terminálů, protože ty chceme zrušit a nechceme, aby si jednoty na ten příjem zvykly, protože ten nebude. Takže už dávno jsme neměli mít příjmy tyto v rozpočtu, pořád je ještě máme a až ten proces skončí, tak o ty příjmy z videoloterijních terminálů přijdeme. A tehdy, kdysi dávno, když jsme to přijímali v roce 2005 a rozšiřovali ještě několikrát jednomyslně v zastupitelstvu o další lokality, kde měla vzniknout další herna, tak nebylo možné zrušit v rámci celého města, jenom na vybraných částech. Nový zákon už to umožňuje, některá města tedy k tomu takto přistupují. Samozřejmě nemuseli bychom ještě v tuto chvíli, ale
vedlo mě k tomu, abych finanční odbor požádal o zpracování tohoto návrhu, o kterém bychom měli rozhodnout. Jednak ta informace, že ministerstvo financí připravuje nový zákon, který by měl v hospodách a restauracích zakázat tyto přístroje. A oni dneska jsou, ta filozofie tehdy v roce 2005 byla tak, vymítit herny a v těch hospůdkách v městských částech po jeden, po dva přístroje, kde mají, tak tam je nechat. A je to skutečně tak, celkem v 10 restauracích v okrajových částech jsou 1 až 2 přístroje. Pokud bychom přijali dnes tuto vyhlášku, a tam se žádá u těch hracích automatů o povolení na 1 rok, oni si ještě požádají o povolení na 1 rok, celý rok 2015 ty hrací přístroje budou povoleny, ale už nám tam nebude nikdo z ministerstva povolovat videoloterijní terminály a tím pádem by tyto měly v Bohumíně potom zaniknout. Takže tolik jsem chtěl na doplnění. To, že tady přišlo od synodu nějaké upozornění, kde vyzývají 40 obcí nebo 40 měst v České republice v rámci toho svého zdržovacího procesu k tomu, že je to diskriminační, když to není na celém území města. No některá města budou města k tomu přistupovat různě, my doporučujeme ten postup, aby to bylo jednotné na celém území města, a proto jsem doporučil přijmout tuto vyhlášku. Jinak samozřejmě ty vyhlášky jsou odsouhlašené, ty původní, kde to nebylo na celém území, jsou odsouhlašené ministerstvem financí, ministerstvem vnitra a jsou naprosto legální. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Prosím, paní Palková. Já bych možná jenom jeden dotaz, jestli ta firma Bonver už dostala rozhodnutí o tom rozkladu k dnešnímu datu, nebo ještě ne. To byla ta příloha, kterou jsme tam dostali, že se očekává každým dnem zrušení a jestli už to teda došlo, nebo ještě to nedošlo. Zatím nemáme informaci, že by jediný rozklad byl potvrzen. My jsme ten dopis přiložili a veškerou korespondenci, která v poslední době přišla, tak jsme přiložili, byť věcně nemusí souviset přímo teď s tou obecně závaznou vyhláškou. A ministerstvo financí nás nikdy neinformuje samo od sebe, vždycky musíme my na náš podnět žádat, aby nám sdělili nějakou informaci. Takže můžeme ověřit, ale myslím si, že ne. Další dotazy nevidím. Uzavírám tedy rozpravu a o návrhu, tak jak je předložen, nechám hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji. Konstatuji, že tento návrh byl schválen jednomyslně. Děkuji, paní vedoucí. Budeme postupovat korektně. Ta vyhláška bude vyvěšena, nabude účinnosti 1.1. Snad ještě, nevím, jestli to padlo, ta zmínka, tam máme jenom jednu technickou chybu, článek 3. Účinnost je pak článek 3 opět, bude to článek 4. To, aby bylo všechno v pořádku. A upozorníme ty provozovatele na to, že jsme tuto vyhlášku přijali, ať jsme korektní i k podnikatelům tohoto typu. Můžeme přistoupit k bodu 2. Návrh na úpravu rozpočtu letošního roku počítá se snížením o 414 tisíc. Celkový objem rozpočtu tak bude 797 milionů 684 tisíc. Při rezervě města 11 milionů 527 tisíc. Jsou tam dvě drobné změny oproti materiálu, máte je vyznačeny červeně. V příjmech jsou to dvě dotace, které ještě obdržíme. Je to dotace na izolační zeleň 3 a dotace na izolační zeleň 4. Vše to je v celkovém objemu 49 tisíc. A u odboru rozvoje a investic je ještě změna, ti si převádějí ve výdajích investičních mezi dvěma lokalitami Nerudova částku 16 tisíc. Co se týká těch ostatních dotací, tak ty upravujeme podle skutečně obdržené výše. Získané dotace pro hasiče a dům dětí a mládeže, ty se projevují také zároveň v neinvestičních výdajích. V oblasti pohřebnictví se navyšují výdaje na opravu chodníků na hřbitově ve Skřečoni ve výši 100 tisíc. Odbor školství převádí část investičních výdajů ve výši 75 tisíc do neinvestičních výdajů na opravu stěny v tělocvičně základní školy ČSA. Dále je tam zahrnut ještě vklad do fondu rozvoje cestovního ruchu ve výši 30 tisíc. To je vše k těmto změnám. Děkuji. Otevírám rozpravu k tomuto bodu.
Uzavírám rozpravu a o návrhu usnesení v tom znění, tak jak jsme ji dostali tady na stole, čili s těmi drobnými úpravami, nechám hlasovat. Ještě možná doplním, je tam formulace to C, jak tam máte přijetí účelových dotací. Může se stát, že ještě do konce roku přijdou nějaké dotace, které musí být zahrnuty v rozpočtu. My je tam teda zahrneme a Rada města v lednu potom schválí jejich přijetí, protože zastupitelstvo města už nebude v prosinci. Tak. Teď tedy pod této doplňující informaci nechám hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, konstatuji, že návrh byl schválen. Můžeme přistoupit k dalšímu bodu. Takže rozpočet na rok 2015 je navržen v objemu 659 milionů 499 tisíc. Při rezervě města 11 milionů 973 tisíc je už teda předložen jako vyrovnaný. Tady ještě jednou přehled těch velkých investic na příští rok. Měli jste to už i minulé zastupitelstvo. Upozorním, co teda schvalujete v rámci rozpočtu na ten příští rok. Je to výše sociálního fondu v objemu 2 miliony 484 tisíc. Je to náhrada ušlého výdělku ve výši 150 tisíc na hodinu neuvolněným členům zastupitelstva. Schvalujete také rozpočtový výhled na roky 2016 a 2017, ve kterém je už naplánováno přijetí úvěru ve výši 50 milionů korun na opravu nevěžových panelových domů z programu Jessica. Zmocňujete tímto materiálem Radu města k provádění rozpočtových opatření v rozsahu, jaký máte uveden ve svém materiálu. Jen pro doplnění, v letošním roce Rada města provedla 49 rozpočtových opatření v celkové výši 6,8 milionů korun. Tady ještě investice bytového fondu na příští rok. Možná ještě doplním, co se změnilo teda oproti té druhé verzi. V příjmech se upravily příjmy z dotací, příjmy z pronájmu, z komunálního odpadu a separace dle uzavřených smluv a skutečností, které budou dosaženy v letošním roce. V investičních výdajích jsou zahrnuty vyšší výdaje na výkupy pozemků a projektová dokumentace rekonstrukce právě těch nevěžových panelových domů. V běžných výdajích byly upraveny výdaje na komunální odpad, výdaje správy domů s ohledem už, jak jsem říkala, na ty dosažené příjmy. Dále byly upraveny výdaje na mzdy a nově je tam zahrnuta demolice domu Bezručova 130 a Jermenkova 96 ve výši 1,4 milionu korun. V rozpočtu se dále projevují také vyšší výdaje na pojištění majetku města, protože v letošním roce proběhlo výběrové řízení na pojištění majetku a celková částka zaplacena za 3 roky bude 10 milionů 814 tisíc. Pro srovnání s minulými lety měli jsme uzavřené pojištění na 5 let v celkové výši 4,7 milionů korun, takže tam dvojnásobné navýšení pojištění. Je to ovlivněno především povodněmi, které byly v roce 2010, a když jsme za celou dobu pojištění zaplatili 4,7 milionů korun, tak pojišťovnou bylo do dnešního dne vyplaceno 21,7 milionů. Za povodně to bylo 19 milionů, odpovědnost za škodu byla 1,7 milionů korun a odcizení a vandalismus byl 1 milion korun. Takže proto i to zdražení té pojistky. To vše k tomu materiálu. Děkuji za úvodní slovo. A či předkladatelem tohoto materiálu jsem já, tak bych ještě rád doplnil některé informace a některé věci ještě zdůraznil. Protože přišly i některé podněty od členů zastupitelstva, chtěl bych říct, že jsem je nehodil do koše, ale chtěl bych říct, jakým způsobem s nimi chci naložit do budoucna. Nejprve tedy ještě k tomu, v čem se liší teda druhá a třetí verze, kromě nějakých detailů, tak bylo to tady zmíněno, hlavní položka tam je ten nárůst toho pojištění podle výběrového řízení. Jsou tam v řadu set tisíc upravený mzdy v navaznosti na rozhodnutí vlády z hlediska schválených nových tabulek. A je tam třeba zahrnuta sleva na nájemném, protože když chceme v příštím roce ve 300 bytech udělat centrální zásobování teplem a je přijato řešení, že když jim tam kopeme měsíc v tom bytě, tak neplatí po tu dobu nájemné, takže ty ústy, to znamená samozřejmě snížení nájemného vybraného v tom daném roce.
Z hlediska procesu toho přijímání rozpočtu, tak v podstatě padlo několik návrhů ještě na úpravy. Některé jsem zahrnul, byly zahrnuty v průběhu a některé ne. Zhrnu, že v tom mezi prvním a druhým čtením, a posledně to tady ještě zopakoval, pan magister Veselý požadoval, aby tam zůstala oprava střechy v návsí a mluvili jsme o hřišti základní škola ČSA, které je pod čarou. Tady, a už jsem pana magistra informoval, chceme přes zimu udělat revizi toho, té projektové dokumentace a jestliže by v takovém rozsahu maximalistickém, jak byl plánován pro případný zisk dotace, to nebylo reálné, tak upravit tu projektovou dokumentaci a vrátit se k tomu na jaře, případně v redukované výši. Pak jsem obdržel 3 návrhy úpravy rozpočtu od pana inženýra Šubrta. On to tady avizoval na minulém jednání zastupitelstva a šlo o tyto návrhy. Navýšit o 1,3 milionu korun rozpočet na navýšení počtu strážníků o 3 policisty, povýšit rozpočet o 2 miliony korun na 3 kamery a 200 tisíc korun na podporu dětským talentům. Tyto návrhy jsem do rozpočtu nezapracoval, ale chtěl bych zdůvodnit, proč. První se týká policistů. To se asi shodneme všichni, že jsme ve svých programech měli vyšší bezpečnost a v této chvíli akorát není vyčísleno, jakým způsobem tomu chceme dospět. A je tady jeden faktor, který je velmi důležitý, a to je město Rychvald, kterém používá 4 naše strážníky městské policie. Volební strana ANO v programu tam měla městská policie Rychvald ANO, městská policie Bohumín ne, což znamenalo, že chcou řídit svou vlastní městskou policii. A my tam máme smlouvu veřejnoprávní s 3měsíční výpovědní lhutou a dneska 4 strážníci poskytují služby v Rychvaldě. My jsme se sešli s vedením Rychvaldu a v lednu sem přijedou, probereme si tu záležitost poměrně důkladně. Myslím si, že došlo k určité změně toho stanoviska. Jestli také cítí, že chcou posílit bezpečnost, ale zřídit vlastní městskou policii je velmi nákladná záležitost pro tak malé město, aby zabezpečili směnnost a tak dále. Ale já teď nemohu navrhovat do rozpočtu navýšení o 4 strážníky, když nevím, jestli za 3 měsíce nebudu naopak mít 4 strážníky z Rychvaldu zbytné. Takže toto nepouštíme k vodě, tu myšlenku, jen potřebujeme znát dohodu s Rychvaldem, jaký bude další postup a posléze navrhneme řešení. Prostředky jsou v rezervě, čili finanční prostředky pro posílení v příštím roce tam jsou. Ten druhý požadavek na 2 miliony korun na zřízení kamer v některých lokalitách. Byl vypsán dotační titul, my budeme v lednu podávat žádost o dotaci na zřízení 3 kamer. Máme dokonce už technicky připraveno, v kterých lokalitách by to asi mohlo být. A musím uklidnit členy zastupitelstva, že tam byl návrh na 2 miliony korun. To zřízení těch kamer je v rozmezí 80 až 160 tisíc za kameru, podle toho, jakým způsobem jsme na ní napojeni, jestli bezdrátově nebo ne. A samozřejmě od toho se potom ale zase odvíjí i provozní náklady těch kamer. Takže tady vůbec nepůjde o tak velkou částku a my ten kamerový systém pořídit chceme a do rozpočtu pak dáme podle toho, jestli bude část dotace nebo z vlastních prostředků. Tak a ta třetí věc, podpora talentů. Tady bych to viděl tak, že v tuto chvíli máme nějaký poměrně rozsáhlý systém podpory sportovců a dalších skupin. Je to námět pro kulturní sportovní komisi, aby přišli s úpravou zásad a posléze v potřebné výši, abychom my jako zastupitelstvo při úpravách rozpočtu na začátku roku případně navýšili rozpočet. Ale vidím to pořadí, že nejprve musí být systém a pak podle toho, co chceme udělat, tak podle
podle toho navýšit finanční prostředky. Takže táží se pan Angela Schuberta, zda akceptuje ten můj přístup teď v tuto chvíli k rozpočtu, protože věcně s těmi návrhy souhlasím, ale nenavrhl jsem tam v tuto chvíli ty konkrétní částky z důvodu, které jsem řekl. Já otevřu rozpravu. Tím končím mé vysvětlení a otevírám rozpravu. Pan Jan Schubert. Haló? A už je to v pořádku. Tak. Takže já bych chtěl v první fázi panu starostovi poděkovat, že se zabýval těmi mými podněty. Myslím si, že tak, jak tady i sdělil, tak jsou to v podstatě věci, které určitě jsou potřebné a na kterých bychom se shodli jako určitě zastupitelstvo jako celek. Každopádně bych chtěl k těmto bodům ještě pár mých doplnění. Co se týká těch částek, tak samozřejmě, tak jak jsem psal i v tom mém návrhu, jsou velice orientační. Na zastupitelstvo jsme dorazili podle mě ve fázi, kdy rozpočet už byl víceméně skoro ve finále, takže tak, jak jsem ji uvedl, neměli jsme možnost se účastnit jednání jak finančního výboru, tak jednání s dotčenými odbory městského úřadu. Co se týče toho bodu 1, tak každopádně navýšení městských policistů, ano, určitě bych taky asi vyčkal na to, jak dopadne záležitost Rifaldu, ale bylo tady zmíněno, že jsou i možnosti rozpočtového opatření a pokud by ta částka v rozpočtu byla a stalo by se, že by nám městští strážníci z Rifaldu spadli tady do Bohumína, tak samozřejmě v rámci rozpočtového opatření, pokud teda jako to pravidla umožňují, by se určitě dalo s tímhletím hýbat, ale tak to jde i na druhou stranu. Samozřejmě, pokud se stane, že situace s Rifaldem dopadne tak, že strážníci v Rifaldě budou muset zůstat, tak určitě i v rámci změn a mandátu, který rada nejspíš dostane, se dá i toto v průběhu roku upravit. Co se týče bodu 2, kamerový systém, tak myslím si, že i tak, jak jsme absolvovali někteří zastupitelé, jsme se účastnili kontrolní činnosti v rámci ubytoven ve městě Bohumín, tak si myslím, že ty ulice a ty místa, které by určitě chtělo monitorovat. Všichni moc dobře známe, i s panem místostarostou Bruzlem jsem to řešil v rámci této kontroly, kdy si myslím, že tyhle ty lokality, byť teda vlastníci si to asi do domu dát nechtějí, do těch ubytoven, tak by bylo dobré to okolí, pokud ho můžeme samozřejmě monitorovat, tak určitě by bylo dobré i pro městskou policii ho mít pod dohledem. Určitě jsem taky nemyslel, že částka 2 miliony, která tam byla uvedena, je na 3 kamery, tak jak to tady bylo zmíněno, to v dopise uvedeno není. Samozřejmě nemám představu, nemám přehled, ale každopádně i kapka v moři je v tomto směru důležitá. Pokud by to bylo víc peněz, tak určitě by bylo dobře, ale pokud stojí kamera kolem plus minus 160 tisíc, tak si myslím, že i tato částka pro ten můj návrh, který tam je uveden, by byla dostačující. Takže to k tomu, ten bod 3, tam k tomu nemám připomínek, to si myslím, že bylo vysvětleno dostatečně, takže ještě jednou děkuji panu starostovi, že se tím zabýval a cítím se teda velmi podrobně a snad určitě tady tyhle ty poznatky nebo podněty nepadnou v zapomnění. Děkuji. Děkuji. Prosím, další připomínky, dotazy, diskuzi. Pan magister Mareška. Dobrý den, já bych měl jeden dotaz, jednu připomínku. Na předchozím zasedání zastupitelstva jsem kladl panu řediteli nemocnice dotaz, jak to vypadá teda s financováním nemocnice, tak rád bych dostal nějakou aktualizovanou informaci. Zaregistroval jsem informaci našeho pana ministra zdravotnictví, že systém DRG jako nějak odkládá k ledu a že se pro příští rok za sebe počítá s nějakou paušální částkou, zaslechl jsem nějaké snad 3% navýšení, tak chtěl jsem se zeptat, jak teda jako tyto záměry ministerstva zdravotnictví se odrážejí v hospodářské situaci naší městské nemocnice. To byl teda ten dotaz, že tady vidím v rozpočtu návrh 12 milionový provozní příspěvek pro nemocnici, tak opět se tradičně budu ptát, zda to bude stačit v tom příštím roce a jaká je teda zatím prognoza, jak skončíme v letošním roce. A co se týče druhého bodu, to jsme připomínku, opět se na mě obrátili kopitovští hasiči. Já jsem zaregistroval také tady v usnesení z Rady města, že Rada města se tímto zabývala s tím, že jim navrhuje poskytnout nějakou dotaci nebo
prostě částku 10 000 korun na překonání teďka momentální finanční krize s tím, že tato částka ovšem by byla kopitovským hasičům stažena z příspěvku na činnost pro rok 2015. Já jsem se teda s tímto seznámil, tak musím si teda klást otázku, jako jak město vlastně, jaký má město záměr tady jako vůči kopitovským hasičům, protože v současné době ten jejich příspěvek na činnost plus jejich dobrovolné sbírky nebo příspěvky, co si tam dávají, tak slouží převážné míře na to, aby si tam uhradili náklady na energie a na služby. Jo, s tím, že pokud tam jako mají pro nějaký v programu provozování činnosti, teda ať už pro mladé hasiče nebo pro hasiče jako teda nad 18 let, tak pokud jako ty jejich finance, které jsme jim takto už okrouhali tím, že teda jim neplatíme výjezdovou jednotku a neplatíme teda jako správu té budovy, tak v podstatě oni všechno, co dostanou, ať už od nás nebo od sponzorů, tak utratí za energie. A jsou fakticky trestáni, že pokud mají více akcí v té budově a musí tam teda více topit, musí tam více svítit, potřebují víc vody, tak vlastně čím více akcí, tím více nákladů na energii a oni to vlastně spotřebují. Takže jako, to se mi nezdá jako tady jako přijatelné, aby město v podstatě takto škrtilo finančně na rozdíl od všech ostatních hasičských zbrojnic. Takže já bych navrhoval, abychom tady tyto kopitovské hasiče nekrátili, netrestali za jejich aktivitu a teda navrhuji, abychom teda v rozpočtu se opět vrátili k tomu, že i náklady spojené s užíváním této zbrojnice v Kopitově, aby město neslo na své náklady, stejně jako nese náklady vlastně všech těch ostatních hasičských zbrojnic. Abychom prostě nedělali jako výjimku nebo nějaké zvláštní pravidla pro kopitovské a pro ostatní hasiče. Děkuji. Další připomínky či dotazy? Jestli nejsou, tak uzavírám rozpravu a zeptám se pana ředitele, jestli chce nějakým způsobem odpovědět. Takže dobré odpoledne všem. Já bych možná stručně začala tou změněnou úhradovou vyhláškou a DRG. Ano, v současné době je již vydána asi pátá verze úhradové vyhlášky, která už by snad měla být konečná, choť to ještě není úplně odklepnuto. Úhrada příštího roku by měla být, ano, placena paušálem roku 2014. DRG určitě k ledu nešlo, je tam stále. I v minulosti jsme byli placeni takzvanou paušální případovou úhradou, kde vstupovalo DRG, ale nikoli přímo platba za DRG případ. Bylo to zjednodušeno tím pádem tou paušální úhradou 2014, kde vstupují i hospitalizační poplatky z roku 2013, které jsou vlastně zastropovány. To vše by mělo být násobeno 103%. Ještě k tomu ale znovu koeficient počtu přechodu pojištěnců. Je to trošku složitější, ale celá úhrada ještě bude násobena zase přechodem počtu pojištěnců dle zdravotních pojišťoven. Co to znamená? Samozřejmě děláme modelace v současné době. Myslím si, že koncem prosince bychom měli mít návrh rozpočtu pro rok 2015 hotový. Nějaký nárůst tam teda určitě v té péči hospitalizační je s tím zmíněným nárůstem. Co se týká ambulancí, tam je stanovená úhrada roku 2013 krát 103,5%, tak samonásobeno koeficienty přechodu pojištěnců a následná péče 108% roku 2014, včetně hospitalizačních poplatků. Ona, každý ten segment té péče je zase stanovený jinak. Je to jednodušší oproti minulým letům, jako ten konečný výpočet, ale hodnotíme, že úhrady by měly být lepší než v minulých letech. Samozřejmě pokud budeme mít výkonnost, to je taky potřebno. Děkuji. Takže, protože to je záležitost nemocnice, ale my tady podáváme rozpočet na rok 2015, my tam máme částku 12 milionů korun, tak je v tuto chvíli na dlouhou dobu potřeby nemocnice. V lednu bychom měli mít do Rady města finanční plán na příští rok, bude-li z něj vyplývat nějaká potřeba, aby zastupitelstvo k tomu přijalo buď posílení rozpočtu nebo jakákoliv další opatření, tak s tím budeme seznámeni a bude v našich rukou, abychom to
řešili. K té druhé záležitosti nepadl žádný konkrétní návrh teď na řešení. Beru to tedy spíše jakoby připomínku té záležitosti, že z vašeho pohledu je nevyřešená. Ano, Rada města dnes mimořádně schválila z důvodu informací o jejich aktuálně tíživé situaci 10 000 korun částko by jim to vyřešilo teď tu situaci jako zálohovou z příspěvku příštího roku a k systémovému řešení se na začátku roku potom vrátíme a já přijdu s nějakým návrhem. Pokud byste měl zájem, shromažďuji si momentálně údaje o nákladech hasičských zbrojnic všech ostatních, které tady ve městě, jejich rozpočtu a tak dále. Jsou to v tuto chvíli občanské sdružení jako každé jiné, ale seznámím zastupitelstvo s nějakým návrhem řešení v únoru, nejpozději v dubnu při úpravách rozpočtu. No. Takže to byly všechny připomínky, které padly a nyní bychom měli přistoupit k hlasování o návrhu rozpočtu tak, jak byl předložen. Kdo je pro, prosím, nech zvihne ruku. Děkuji. Nikdo proti? Zdržel se někdo hlasování? Jeden. Děkuji. Konstatuji, že návrh rozpočtu byl schválen. Děkuji za jeho zpracování finančního odboru i ostatním odborům, protože je to v podstatě jeden z nejdůležitějších dokumentů pro to, co budeme v příštím roce dělat. Tak, tím máme za sebou materiály finančního odboru. Teď máme bod číslo 4, jednací řád výboru zastupitelstva města. A pokud budete souhlasit, tak také schválení složení finančního výboru a kontrolního výboru. Jednací řád výboru jste obdrželi. Pokud se týče návrhu složení těch výborů, tak já bych vás tím rád, zeptám se předsedu, jestli chcou seznámit s tím návrhem toho složení. U finančního výboru je to pan Jean Knot a za paní Babišovou bych to udělal, mám to tady k dispozici a konzultovali jsme to. Takže pan Jean Knot. Takže dobrý den, já za finanční výbor teda zkusím, pokud tam není nějaká změna na poslední chvíli. Takže navrženi jsou tito členové, paní Ivona Plečková, pan Alfred Michalík, paní Dana Ambrosková, paní Hana Vrožinová, pan Tomáš Konrád, pan Jiří Kuldánek, inženýr Václav Polok, pan Václav Polok, Dušek Zipková, pan Jan Malchar a pan Kamil Drobek. Ano, děkuji. Složení výboru neodpovídá úplně poměru zastupitelstva. Je to ve složení 5-2-1-1-1. To znamená, žádná ze stran v něm nemá většinu. A chtěli jsme, aby tam byla zastoupena každá strana, byť má jenom jednoho člověka v zastupitelstvu. A návrh složení kontrolního výboru, kde předsedkyní je paní Andrea Babišová, budu všechno bez titulu číst. ČSSD Josef Plášil, Magda Konečná, Eva Adamcová, Adrian Kuder, Dagmar Procházková, ANO Andrea Babišová, Tomáš Konrád, nezávislý Martin Schubert, KSČM Miloslav Mutina, TOP 09 a KDU-ČSL Tomáš Fodor a ODS David Mariška. Tak a teď otevírám rozpravu jak k tomu řádu, tak případně k tomu složení. Uzavírám rozpravu, nechám hlasovat nejprve jedno hlasování o schválení jednacího řádu výboru. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, konstatuji, že jednací řád byl schválen. A teď není-li požadavek na samostatné hlasování, nechám hlasovat o složení obou výborů, tak jak byl předložen. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, konstatuji, že i oba výbory byly odsouhlašeny a děkuji jejich předsedům za přednesení návrhu. Jsme u bodu číslo 5. To jsou zvony, změna účelu užití dotace. Poprosím paní Skokanovou, vedoucí odboru školství. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, pane starosto. Dovolte mi, abych vám přednesla materiál číslo 5. Jistě jste všichni zaznamenali příběh zvonů, které byly ve Starém Bohumíně a občanskému sdružení přátel bohumínské historie se podařil husarský kousek dojednat s německou stranou,
protože po válce byly skonfiskovány a teď se dojednal takový záměr, že budou navráceny do starého Bohumína zpět římskokatolické farnosti, která je vlastníkem těchto zvonů. Jsou to historické zvony, jsou z roku 1620 a Občanské sdružení přátel bohumínské historie v čele s panem Tajstrem požádalo zastupitelstvo města v dubnu a zastupitelstvo projevilo svou vstřícnost v tomto příběhu uhradit 140 tisíc dotací, která bude použita na snesení těch zvonů z kostelu v Německu a dopravu do České republiky. Od dubna se v tomto příběhu samozřejmě udaly další novinky a informace a vstřícnost německé strany je taková, že se německá strana zavázala, že uhradí jak snesení, tak i dopravu zvonů zpět do České republiky a mezi tím se i římskokatolická farnost dohodla s městem o dočasném uložení těchto zvonů ve zrekonstruovaném Národním domě ve starém Bohumíně. Vy teď vidíte záběry z médií v Německu a to jsou vlastně, ta situace je teď taková, že ty zvony jsou již sneseny ve městě, je to v Ramscheidu a ve Wuppertalu a nyní jsou připraveny na to, aby byly transportovány zpět do České republiky. Ten záměr vystavení těch zvonů a samozřejmě i ten současný stav těch zvonů po snesení je takový, že je třeba zrestaurovat a očistit tyto zvony, aby byly ve vystavitelném stavu. Proto se Občanské sdružení Přátel bohumínské historie zdvořile obrací na zastupitelstvo města, aby svou vstřícnost 140 tisíc ponechalo a aby změnilo účel této přislíbené dotace nebo schválené dotace a to, aby občanské sdružení mohlo buď úplnou částku, anebo částečně uvidí podle toho, jak bude vyčíslena ta oprava, aby mohli použít tyto peníze na očištění a zrestaurování zvonů. Takže se jedná o to, aby zastupitelstvo schválilo pouze změnu účelu již schválené dotace, která je ve výši 140 tisíc korun a je to dotace Občanskému sdružení Přátel bohumínské historie. Děkuji za úvodní slovo. Tady ještě na doplnění ty zvony, které teď by měly být tedy odvezeny do toho Brodku, kde by byly opraveny a čištěny. Ano, firma Baroko. Potom vrácení sem zpět do Bohumína, tak by byly dočasně umístěny v domě číslo v Národním domě, tam proto už je připraveno místo. Samozřejmě ideální by pro nás bylo, kdyby v tom Brodku ještě zůstali nějakou dobu, abychom tam nedávali na staveniště, ale až když bude ta stavba v té fázi, kdy už ty zvony tam můžeme umístit. A příští týden, v pátek by mělo jít k podpisu té dohody o převodu těch zvonů. Ano, je předběžně, že v pátek by měl být sepsán protokol. My teda v tuto chvíli ten dopas padl na radě, nevíme, kolik ta částka bude, kolik to bude stát, to až podle toho, až se tam ty zvony do toho Brodku přivezou, ta oprava, kolik bude stát, ale zdálo se nám rozumné, aby to nepřivezli sem a my pak nehradili náklady do Brodku, ať se to přiveze přímo tam a je teď na nás, zda schválíme tu změnu účelu využití. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu a budeme tedy o tom návrhu hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, návrh byl schválen jednomyslně. A paní vedoucí ještě zůstane u pultu. Máme tady materiál 6, obecně závazná vyhláška o spádových obvodech základních škol. Ano, je to obecně závazná vyhláška o spádovosti základních škol. Tato vyhláška město a obce v celé České republice ji vydali v roce 1998, kdy školský zákon stanovil povinnost vydání této vyhlášky o spádovosti základních škol. Takže je to vyhláška z roku 1998. Poslední velká aktualizace proběhla v roce 2003, kdy školy měly podmínku, aby získali právní subjekt. Město Bohumín v tomto roce i přistoupilo k tomu, že školky byly pod křídly, v právních subjektech byly dány pod křídla základních škol a od roku 2003 tato vyhláška nebyla změněna.
Po 11 letech, zejména na podně škol, přicházíme s aktualizací této vyhlášky. Z těch důvodů je více. Jednak zapracování nových ulic, například z té nejčerstvější, to je ulice Sportovní, která vznikla v Bohumíně. Dále zpřehlednění spadovosti dvou základních škol tady v centru města, a to je Beneše a základní školy ČS armády, a to v oblasti lokalit Okružní a Jateční. Jeden z velkých důvodů je respektování kapacit škol, zejména v centru města. Víte, že ty silné ročníky z mateřských škol se nám v posledních letech dostávají do základních škol a máme plné první třídy a je třeba reagovat na kapacitu škol a zajistit kvalitní vzdělávání ve všech školách. A jeden z neméně důležitých úkolů je integrace žáků ze sociokulturně znevýhodněného prostředí a s tím samozřejmě souvisí i využití inkluzivního vzdělávání na základní škole v Pudlově. Myslím si, že odbor školství pečlivě připravil celou tuto vyhlášku, a ne to nejenom sám, ale měli jsme sezení s řediteli škol v centru města a také s paní ředitelkou ze základní školy v Pudlově. Projednávali jsme to na poradě základní škol i mateřských škol a nyní předkládáme tuto aktualizaci ke schválení vám, zastupitelům města. Předpokládáme, že bude platná tato obecně závazná vyhláška a nabíde účinnosti k 1. lednu 2015. Tak toto předkládáme. Děkuji. Prosím, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan magister Mariška. Já bych se jenom prakticky zeptal, když bude někdo rodič, který patří do, nebo bydlí v části Pudlov a tady podle tady spádového obvodu, by teda jako jeho dítě školou povinné mělo chodit na Pudlovskou základní školu. Nemá jinou možnost tento rodič to dítě umístit někde jinde? Tady k tomu chci říct, že jsme ponechali u Pudlova i u Vrbice spadovou školu, základní školu v Pudlově, ale je jasné, že když není mateřská škola v Pudlově, ani ve Vrbici a v Pudlově nejsou mateřské školy, takže rodiče už první rozhodnutí víceméně, když přiřadí dítě do školky v centru města, tak už je toto dítě pod křídly toho právního subjektu a už vlastně má víceméně našlápnuto a rozhodnuto, na kterou školu v centru města půjde, pak se rozhoduje. Nejdůležitější je říct, že rodič má právo zvolit si svou školu. Rodič má právo zvolit si svou školu a my tady přistupujeme zejména v případech, kdy se nám jedná o složité případy, kdy přicházejí rodiče zejména po udělání organizace školního roku, kdy už máme školy v centru města opravdu plné, ty první třídy a další třídy, a přichází a hledá nabídku. Jsou to zejména rodiče ze sociokulturně znevýhodněného prostředí a ptají se, pod jakou spádovou oblast patří a kam to dítě mají do školy. My v té době přistupujeme k této obecně závazné vyhlášce a v souladu s respektováním kapacity škol nasměrujeme daného rodiče na danou školu. Takže si myslím, že ta vyhláška určitě nijak neznevýhodňuje rodiče z Pudlova, z Vrbice a víceméně žádné rodiče. Děkuji, prosím, další dotazy? Nejsou. Nechám tedy o návrhu schválení této vyhlášky hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, návrh byl schválen. Materiál číslo 7. Předání majetku. Ano. Materiál číslo 7 je tradiční prosincový materiál odboru školství. Město Bohumín má celkem 10 příspěvkových organizací, 8 škol a 2 neškolské, to je K3 a Centrum sociálních služeb. A během kalendářního roku buď přímo odbor školství, anebo u velkých akcí investiční odbor zajišťuje v budovách těchto škol a příspěvkových organizací opravy, investice a i pořízení movitého majetku. V prosinci předkládáme zastupitelům na vědomí, které velké opravy a investice se provedly a který ten majetek bude v tom daném kalendářním roce předán k hospodaření příspěvkovým organizacím. K těm největším akcím letošního roku jistě patřily školní kuchyně a jejich dovybavení, to je u Masarykovy školy i u základní školy ČS armády. Dále u základní školy ČS armády to bylo rozšíření sociálního zázemí v tělocvičně
tělocvičně a s velkou generální opravou prošla mateřská školka v Rafinerském Lesíku. Takže je to materiál na vědomí a jsou tam přímo částky, které vlastně jsou konečné po výběrovém řízení a tento majetek v těchto částkách bude příspěvkovým organizacím předán k hospodaření. Děkuji za vysvětlení. Táží se, zda jistou k tomuto bodu nějaké připomínky či dotazy. Budeme jej takto dostávat každý rok. Nejsou, nebudeme tedy dále hlasovat, protože tento materiál bereme pouze na vědomí. Děkuji odboru školství. Teď máme obecně závaznou vyhlášku, která se týká povinnosti přepravě sypkých hmot a obdobných materiálů. Poprosím vedoucího odboru životního prostředí, pana Ježorského. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Přistupuji před vás s návrhem obecně závazné vyhlášky, která je vlastně zrušením aktu z roku 2011, kdy jsme pod číslem 6 schvalovali naši obecně závaznou vyhlášku o stanovení některých povinností přepravě sypkých hmot a obdobných materiálů na území města Bohumína. Možná trošku z historie, co to znamenalo. Jsme oblast s vysokou zátěží ovzduší a tady tímto jsme sledovali nějaký nástroj, který by koordinoval kontrolu materiálu při přepravě. Takže tento materiál byl i s posouzením ministerstva vnitra schválen a vešel v účinnost. Nicméně v průběhu listopadu tohoto roku jsme dostali informaci z ministerstva vnitra, že přestože tento náš dokument byl schválen, jsou případy, kdy vlastně vymahatelná úspěšnost tady tohoto předpisu v jiných městech, je tady uváděn Přerov, ten materiál jste myslím dostali jako dodatečný, že je nízká, dá se říct, že nulová. Zhodnotili jsme tu situaci i u nás, co se týče úspěšnosti v předchozím období. Odbor řešil 3 přestupky v tomto období a ta úspěšnost taky byla asi 1 ze 3. Takže i na základě toho a důvodu, proč tady k těm neúspěchům dochází, je, že vlastně v silničním zákoně je tato povinnost již obsažena a tato naše obecně závazná vyhláška byla označena jako zdvojení a opakování těchto zásad a povinností. Takže prověřil jsem si i ten zákon zákon číslo 361 z roku 2000 o provozu na pozemních komunikacích a skutečně tato povinnost a tyto kompetence tam jsou stanoveny, takže nedochází, dá se říct, nějakému snížení, ale ty kompetence zůstávají na policii České republiky. Takže závěrem je i naše doporučení a návrh, že vám předkládám obecně závaznou vyhlášku, která tuto původní vyhlášku v plném rozsahu ruší. Děkuji za úvodní slovo. Neodpustím si ještě dovětek. Víte, dostali jsme teda od ministerstva vnitra dopis, kde v závěru se mě ptají, dávají mi lhůtu do 5. prosince, přišlo to 12. listopadu, abych sdělil, jestli tu vyhlášku zrušíme nebo nezrušíme. Tak jsem měl z toho chutí oznámit ministerstvu vnitra, že já nejsem zastupitelstvo a že jim do 5. prosince nemůžu nic sdělit, že by mohli vědět, že až zastupitelstvo rozhoduje o zrušení či nezrušení, ale zůstali jsme slušní, řekli jsme, že odpověděli jsme, že předložíme a zastupitelstvo rozhodne jako svéprávný objekt. Samozřejmě zákon to říká, my jsme toto vyhláškou zdublovali, ale pravda je, že vyhlášku může kontrolovat městská policie, zatímco zákon jenom policie České republiky.
Pravdou také je, přiznávám, že městská policie udělila 13-14 pokut ročně v té věci. Bylo to i ten charakter spíše hrozby, aby si na to více dávali pozor. Ale když se sem žene smog z Polska a z jiných oblastí, tak samozřejmě tohle není věc, která nás spasí. Tak, tolik na doplnění, postesknutí si a teď diskuze a potom rozhodneme. Uzavírám diskuzi a budeme tedy hlasovat o zrušení této vyhlášky. Takže kdo je pro, prosím, nezdvihne ruku. Děkuji. Takže paní Kostruhová bude mít radost, že jsme vyhověli ministerstvu vnitra. Děkuji, pane vedoucí. Materiál 9. Hodnocení činností komisí, rady a odměny členům komisí za období červenec až říjen. Jedná se o ty staré komise, které fungovaly do doby, kdy byla ještě rada města a ta byla do prvního zastupitelstva, kde byla zvolena nová rada. Od té doby už se ustanovují nové komise a jsme v té fázi toho zrodu. A tady tímto vlastně se ještě dodatečně vracíme za to období k udělení nějakých symbolických odměn pro ty členy těch komisí. Takže prosím, otevírám k tomuto bodu rozpravu, nebo zeptám se paní vedoucí, jestli chce. Jsem si ji nevšiml, že už tam přišla. Se omlouvám. Ne, děkuji a dobrý den. Nemám, co bych dodala. Tak, do rozpravy se nikdo nehlásí, nechám tedy o návrhu usnesení pod bodem 2 hlasovat. Bod číslo 1 bereme na vědomí. Kdo je pro, prosím, nech zvihne ruku. Děkuji. Nikdo proti? Zdržel se někdo hlasování? A odbor organizační má ještě materiál 10. Ano, jedná se o rezignaci paní Jany Hanuskové na funkci přísedící okresního soudu v Karviné. Volbu přísedících upravuje zákon 6 roku 2002 sbírky. Kandidáty na tuto funkci, včetně její volby, pak provádějí zastupitelstva obcí, které jsou příslušné k tomu okresnímu soudu podle toho obvodu. Poslední volba přísedících proběhla v roce 2013. Vy jmenný seznam těchto zvolených přísedících máte ve svých materiálech. No a nyní teda předkládáme rezignaci, jak už jsem řekla, paní Jany Hanuskové. No a ta rezignace nastane v podstatě zítra, tedy dnem následujícím po dní, kdy jste vy jako zastupitelstvo byli s touto rezignací seznámeni. Děkuji. Jsou k tomuto bodu nějaké dotazy? Připomínky nejsou. Pak tedy tento materiál bereme na vědomí a tím nastávají ty právní účinky té rezignace. No. Děkuji, paní vedoucí. Děkuji. A teď máme poslední písemný materiál a to je převod nemovitosti kostelní číslo popisné 318. Materiál, který jsme odložili z minulého jednání zastupitelstva. Já jenom připomenu, než dám slovo paní vedoucí, že my jsme obdrželi na poslední jednání, tak rada doporučila se tam jít nejdříve podívat, abychom všichni měli představu o tom, jak ten objekt vypadá, což se stalo. A dnes po doplnění těch informací, které ještě paní vedoucí vám poslala po projednání v radě, tak máme, jak jsem avizoval minule, několik variant postupu. Buď nabídku, která je nižší než znalecký posudek, výrazně nižší, akceptujeme. Když neakceptujeme, tak buď dům dáme znovu do prodeje, anebo si jej necháme, připravíme dokumentaci a v dalších letech potom opravíme. Všechny varianty jsou samozřejmě možné a je jenom na naší svobodné vůli, jak rozhodneme. Paní vedoucí má slovo. Já bych tomu jenom krátce podotkla. Prodej byl projednán v majetkové komisii, prodej byl, zásady licitace byly opakovaně předkládány radě města, takže po licitaci, která se odehrála v 9. měsíci, jsme předložili nabídku jedinou, a to manželů Postředníkových za cenu 460 tisíc kupní cena a závazek rekonstrukce toho objektu na bytový dům. Takže to by bylo z mé strany jenom takové zopakování, co vlastně se událo a nyní asi nechám na rozhodování a na projednání jednotlivých variant.
Tak my jsme ještě požádali paní vedoucí, aby nám doplnila informaci, kterou jsme dostali do rady, a vy jste to také obdrželi, o tom, jaké obdobné rekonstrukce v uplynulých letech do horizontu roku 2001-2003, tehdy vzhodou okolností na ulici ČSA, obdobně zdevastované objekty, byli jsme se tam tehdy podívat se zastupitelstvem, pak jsme je opravili, jsou tady ty náklady, ale je to v cenách samozřejmě těch let, kdy jsme to opravovali. Takže ať si uděláme představu, když bychom to opravovali sami, tak pod milion byt neopravíme. A pak jsou tam objekty, abychom si takové uvědomili, že to není jediný objekt s méně byty a že máme takových objektů více, a je to i na našem potom rozhodování, jak budeme do budoucna postupovat i u těch obdobných objektů. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pardon, ještě možná zdůraznění varianta 1, 2, 3. Majetkový odbor vyhlásil licitaci za vyvolávací cenu 4,6 milionů korun. Dostali jsme nabídku, která je nižší. My o té nabídce musíme rozhodnout, to je varianta číslo 1. Když řekneme, neakceptujeme takto nízkou cenu, tak pak se rozhodneme, jestli půjdeme, vyhlásíme novou licitaci a budeme požadovat vyšší částky, anebo zda můžeme jít i tím postupem, budeme požadovat vyšší částky, půjdeme do licitace, přihlásí se někdo, nepřihlásí se, zase rozhodnutí je vždycky na zastupitelstvu. Poslední variantou je, že ten objekt do budoucna opravíme sami. Že vždycky musíme o té jedničce hlasovat, ať ten kupující ví, jestli jeho nabídka akceptovaná byla, či ne. Tak, otevírám rozpravu. Teď už definitivně už nebudu nic doplňovat. Pan Brzel. Dobrý den, já děkuju za slovo. Jednak jsem předkladatel toho návrhu a také jsem byl členem té licitační komise, tak si dovolím ještě pár vět, které jsme také brali v potaz vůbec v celé té záležitosti, kterou tady u toho prodeje nemovitosti, která vůbec ten prodej nemovitosti provázela. Dlužno předem podotknout, že v podstatě už zhruba 2 roky zpátky se rada města zabývala tím, co s těmi, a prošli jsme si to jako radní, ty nemovitosti v centru města, které z dlouhodobého hlediska se nám nedaří obsadit, nebo se nám to daří obsadit spíše obyvateli, které bychom v Bohumíně zrovna úplně nepotřebovali, proto zůstávaly některé ty byty delší dobu prázdné, docházelo k chátrání těch domů a řekli jsme si, že vzhledem k počtu bytů, které město má, tak bychom spíše chtěli dát prostor, aby se soukromní sektor postaral o revitalizaci těchto domů. Já jsem poměrně bedlivě tu celou situaci sledoval, protože jsme se opravdu báli toho, že by se nám mohl přihlásit zájemce v této poměrně hektické době, který by z této nemovitosti zase udělal další místo, kde by dokázal nastěhovat některé občany, které v Bohumíně nevídáme rádi. Celkově se, pokud se nepletu, přišlo asi 5 dotazů na konkrétních zájemců o tuto nemovitost, kteří si byli prohlédnout tu nemovitost, byli seznámeni s podmínkami licitace. Standardně proběhlo zveřejnění v OKU, v Moravskoslezském deníku, na internetu, takže o té akci byli, o tom prodeji byli všichni informováni, nebo ti, kdo měl zájem se informovat, tak tu informaci získat mohl. Byť tady se objevily některé informace, přečetl jsem si v článku pana Šuberta v OKU, že se mělo jednat o podezřelou a nestandardní licitaci, tak musím říct, že v případě pozemků například nebo prodeje nemovitostí, tak se už i v minulosti stalo, že pokud přišli zájemci a nabídli cenu nižší, než je znalecký posudek, prostě rada města, případně zastupitelstvo, nebo například rada města postupovalo, to zastupitelstvo rozhodovalo o tom, zda prodat nebo neprodat. A v podstatě to rozhodování je tady dneska také před námi. Takže bych to nepovažoval za nějakou nestandardní licitaci, prostě byla to licitace, kdy zájemce musel uhradit licitační jistinu, tu uhradil, bohužel, nebo bohudík přišel jako jediný a v tom případě je také rozhodování pouze u jediného zájemce.
Já jsem byl docela rád, že když jsem se seznámil podrobněji s tím projektem, který on předložil, takže se jednalo o poměrně životaschopný a smysluplný projekt, protože jsme tady v minulosti zaznamenali i v souvislosti se společností Orchid Reality projekty na bytové domy, které nakonec nebyly životaschopné ani smysluplné a byly postavené tak trošku na vodě, a myslím si, že pak bylo poměrně náročné dostat se zpátky zase k těm domům, které tentokrát už jsme chtěli ošetřit právě tou možností, že bude ten objekt dán do pronájmu a posléze by bylo umožněno jeho prodej. A také se upřímně přiznám, že jsem trošičku se děsil toho rozhodování, že přijde například zájemce, který byl mezi těmi, kteří si ten objekt prohlíželi, a jedná se o spoluvlastníka domu naproti Grandu, a kdy já jsem se opravdu obával, že pokud by on přišel s nějakou konkrétnější nabídkou, je to jeden z těch objektů naproti Grandu, který nám tady dělá velké problémy v centru města, a přišel s nabídkou třeba i cenově výhodnou, jakým způsobem my budeme rozhodovat o tom, zda prodat nebo naprodat. I když to rozhodování vždycky potom je na vůli zastupitelů, ale samozřejmě pokud by na stole ležela zajímavá finanční nabídka, tak pak se to rozhodování, nebo pak je to rozhodování velmi, velmi složité. Proč říkám, že životaschopný projekt? Protože si myslím, že pokud, jak on uvádí ten zájemce v tom projektu, ti zájemci v tom projektu, tak by ta rekonstrukce je přišla zhruba na 5 nebo 6 milionů, nebo tak nějak 5 milionů korun v součtu s tou částkou, kterou nabízí. Tak když jsme to počítali s nějakými dalšími, když jsme to srovnali s dalšími lokalitami v centru Bohumína, jakým způsobem licitujeme byty nebo s jakým způsobem tady dávají byty do pronájmu, tak jsme u těch bytů bez balkónu, bez nějaké zahrádky a bez parkovacích možností v podstatě kalkulovali s nějakou částkou 70 korun za metr čtvereční. Takže tam bychom se bez jakýchkoliv dalších oprav dostávali k částce, že by se mu ta investice vracela za nějakých 15-16 let, což si myslím, že je smysluplný projekt. Samozřejmě pokud by ta částka byla 4,6 milionů jenom při prodeji a následovala by ta rekonstrukce, tak tam jsme se při za stejných podmínek dostávali pro toho podnikatele nebo pro nějaký soukromý subjekt na své po 27 letech, což si myslím, že je v Bohumíně částka, nebo v Bohumíně asi málo reálné. Když jsme se vůbec o tom kdysi v radě města bavili, tak cílem bylo najít nějakého nájemce, který nejenom dá nejvíc peněz, ale přijde i s nějakou myšlenkou, že s domem, který nemá ty lukrativní nebytové prostory, které některé jiné domy v centru města, které jsme třeba v minulosti opakovaně řekli, že nechceme prodávat, tak to je právě rozdíl mezi tímto domem a domem, které v minulosti třeba zastupitelstvem jejich prodej neprošel. Tak nás zejména zajímala ta myšlenka toho té rekonstrukce. Takže proto jsme brali v potaz, že ta nabídka je sice nízká, nicméně cítíme, že asi ten projekt při nějaké vyšší nabídce bude velmi obtížně schudný. Jak máte i samotné materiálu, máme zhruba další asi možná 3 domy v centru města, které také jsou nějakých, já nevím, 5-6 bytových jednotkách, které máme k dispozici, nejsou zcela obsazeny a také by nás tam čekala rekonstrukce, a musím se přiznat, že vzhledem k tomu, že podrobně analyzujeme toho, jak si jednotlivé domy spoří na své rekonstrukce a opravy, jaké jsou částky licitované za metr čtvereční, tak jsou to opravdu investice, které si myslím, že by město mohlo investovat v budoucnu jinak, než se pouštět do těchto hodně nerentabilních oprav těchto budov, které tady v centru města máme. Jenom pro příklad v budoucnu chceme zateplovat, dokončit zateplování věžových panelových domů, chceme rozjet zateplování nevěžových panelových domů. Čekají nás lokality, které musíme v budoucnu řešit, což je třeba lokalita Okružní. Tam je už několik těch domků prázdných, uvidíme, co se s tím dá a nedá dělat, a tam by ta investice určitě překračovala 50 milionů korun. Čeká nás rekonstrukce Drátovenské ulice nebo lokality na Drátovenské ulici, kde bychom také chtěli v budoucnu zase investovat zhruba více než 10 milionů korun. Takže těch investičních akcí před námi je hodně, a právě z tohoto důvodu se rada města tehdy rozhodla nebo doporučila, aby se sáhlo k prodeji těchto objektů. V podstatě momentálně leží na stole nějaká nabídka, kterou je na posazení každého z nás. Já osobně budu hlasovat pro variantu 1, protože mně přijde za to, že
není špatné zrekonstruovat jinými nebo cizíma rukama subjekt v centru města a získat tam nějaké bydlení pro slušné lidi, jak se ostatně praví v tom záměru toho člověka, který se té licitace zúčastnil. Navíc za ním je právě ta budova té bytovky v Závlatí, kterou zrekonstruoval v minulosti. A kdo měl možnost se tam podívat, tak vidí, že, nebo i z jeho vyjádření bylo patrné, že pokud by chtěl do té bytovky nastěhovat ty, které v Bohumíně nechceme, tak už to dávno mohl udělat a to bydlení je tam velmi přizpůsobené tomu, těm možnostem místních lidí a to fungování té bytovky v Záblatí je naprosto bezproblémové. Takže rozhodování na každém z nás, já jako předkladatel návrhu určitě budu hlasovat pro variantu 1. To je asi z mé strany vše. Děkuji. Děkuji. Prosím další do rozpravy, paní Schubert. Tak já jsem velice rád, že se tady o této věci takhle diskutuje. Každopádně bych chtěl za sebe říct, že vůbec nemám nic proti tomu, aby byla prodána nemovitost města k těm dobrým účelům, které tady byly, pane místostarosto, zmiňovány za tu nejvyšší cenu. Akorát skutečně znovu musím zopakovat to, co jsem řekl na minulém jednání a zatím si asi musím stát, ne asi, ale určitě stojím, že je tam nepochybně jedna velká nestandardní věc a to je skutečně to, že ostatní zájemci, kteří mohli do té licitace přijít, tak nejspíš do té licitace nepřišli, protože ta vyvolávací cena byla desetinásobně vyšší plus podmínka rekonstrukce a nebylo tam nikde uvedeno, že jakákoliv nižší cena, byť to řeknu i cena pod cenu hodnoty pozemku, který je tady vyčíslen na 630 tisíc korun, bude akceptovatelná. Takže já, co se teď děje té varianty 1, tak určitě bych byl proti této variantě. Co se týče varianty 2, tak osobně chci říct, že já budu hlasovat za variantu 2A a teď ještě asi by bylo dobré, aby bylo sděleno, zda se hlasuje o variantě 2 jako celek nebo 2A nebo 2B. Myslím si, že by měli dostat prostor i jiní případní zájemci. Pokud se tak nestane, tak já to velice panu Postředníkovi a paní Postředníkové přeji, byť osobně nevím, kde eventuálně bereme ty garance, že zrovna tito budoucí vlastníci skutečně budou tak, jak tam bylo sděleno v materiálu a teď bych nechtěl polemizovat o tom, co to jsou slušní lidé a nejsou slušní lidé, to asi myslím si, že na to můžeme mít taky různý názor, tak osobně bych garance nevím, kde bychom vzali, protože samozřejmě to je vždycky riziko. Můžeme tady na městě prodávat majetek s tím, že se vždycky zaručí nějaký zastupitel nebo radní za někoho a řekne, já ho znám, tady toto bude v pořádku. Já nevím, jestli pan Postředník nebo paní Postředníková, jaký dělají obchod, v čem podnikají, byl tady zmíněný, když to řeknu, rekonstruovaný objekt Bohumín Záblatí. Nevím, jestli prostě třeba se nezabývají činnosti heren nebo jinou činností. Jo, to skutečně je otázkou, kdy by bylo dobré trošku možná i o těch lidech si něco více zjistit. Takže já nevím, kde pan místostarosta bere ty garance, já osobně o těch lidech nic nevím, takže nemůžu říct. Možná by to byli dobří investoři, možná ne, tak stejně jako každý jiný zájemce. Pro mě je důležité, že ta cena šla desetinásobně dolů, přišel tam jeden zájemce, přišel, nevím, že to chtěl zkusit, ostatní možná byli odrazeni s tím, že ta licitace byla postavena, jak byla postavena. A co se týče toho třetího bodu, tak tam si myslím, že by město mělo přestat být tou velkou realitní kanceláří a skutečně bych byl proto, aby se nepouštělo tady do takovýchto aktivit, protože když jsem četl ty předběžné odhady té rekonstrukce, tak si myslím, že každý jiný malý střední podnikatel, možná i fyzické osoby, jak jsou tady pan Postředník a paní Postředníková, by určitě tuto rekonstrukci provedli a to si dovedu tady tvrdit za mnohem menší částku, než za kolik provede město. Takže já jsem pro prodat to, ano, nechat podmínku zrekonstruovat, ale jsem pro, aby byla vyhlášena nová licitace za podmínky, jak je uvedeno ve variantě 2A. Děkuju. Děkuji, prosím další do diskuze. Dobré odpoledne.
přiznám se, že myslím si, že bychom u těchto objektů, kde je ten menší počet bytů a které vyžadují rekonstrukci, že bychom opravdu soukromý kapitál měli pouštět. Je to určitě dobře, když některé domy v městě můžeme zvelebit za cizí peníze. Tak jak to tady proběhlo to naprosto standardně, tady s tou argumentací pana Schuberta naprosto nesouhlasím, či samozřejmě je to možné takhle odsouhlasit, ale právě proto, že tady jsou jakési byť malinkaté pochybnosti, tak přece jenom osobně se taky přikláním k tomu tu licitaci vyhlásit znovu, ale ne proti tu argumentaci, které tady říká pan Schubert, úplně pro jiné. Naopak doufám, že manželé Postředníkovi to nebudou vnímat jakoby negativně a že to nevzdají a že doufám, že se znovu přihlásí, protože abychom je neodradili tady touto diskuzi a tady těmato argumentama pana Schuberta, které tady zazněly na jejich adresu, nevím, kde to bere tu odvahu tady spekulovat o nějakém podnikání těchto osob. My nejsme to, abychom lustrovali každého, my prostě vyhlašujeme nějaké standardní podmínky licitace, chráníme se proto, aby tam nevznikla ubytovna. Neříkám, že to jsme si schopni 100% ochránit, to ty garanci vám nedá nikdo, ale snažíme se, aby to bylo maximálně možné, čili spíš jsem se přikláněl k tomu hlasovat pro tu variantu taky 2A, ale potom vystoupení pana Schuberta jsem začal váhat, teda jestli to takhle mám podpořit, ale čili podpořím 2A, ale ne z toho důvodu, co říká pan Schubert. Děkuju. Děkuji. Další do diskuze, pan magister Mariška. Já bych jenom velmi krátce, já si nemůžu představit, že bych v tuto chvíli hlasoval pro prodej s tím, že tady opravdu máme posuzovat pouze jedinou nabídku. Já si myslím, že opravdu by bylo dobré i pro naši tady jako právní jistotu všech zastupitelů, kteří o tom budou rozhodovat, abychom dali ještě dalším osobám tu možnost říct, zdali půjdou na nějakou nabídku a budou usilovat tady v rámci nějaké nové licitace, protože myslím si, že to ta věta, že minimální kupní cena je 4 600 000, opravdu mohla, ať už ty, kteří přišli, nebo i ty, kteří nepřišli, jenom to někde četli, že je to mohlo odradit od toho, aby podali tu nabídku. Možná měli strop 4 miliony, možná měli strop 3,5, ale pokud to pochopili tak, že minimální cena je 4,6 a oni řekli, že to je pro ně příliš, tak prostě do té nabídky nešli. Jo, tak já bych doporučil, abychom ještě toto zopakovali. Můžeme říct v tom nabídkovém řízení, ano, vyvolávací nebo znalecká cena je 4 600 000, ale budeme rádi za jakoukoliv nabídku. Vždycky můžeme tady mít možnost odmítnout všechny ty nabídky, dáme si to pořadí. Děkuji. Děkuji. Další do rozpravy. Já si teda ještě krátce přidám do diskuze. Ten problém není vůbec jednoduchý, ale vidíte, že za ty roky ve městě se vypracoval systém velmi uchopitelných pojistek, tak aby se z té nemovitosti nestalo něco, co si nikdo nepřejeme. Takže v tom případě z toho prodeje bych neměla strach. Já osobně také souhlasím s tím, že můj názor, já bych tu licitaci zopakovala z prostého důvodu, prodávat nemovitosti pod ceny pozemku se mi úplně nelíbí a to, že teda se přihlásil jenom jeden a výsledek je jenom jeden, to také úplně není povzbudivé a tak já předpokládám, že to teda ty stávající doporučené případně, když to neprojde, neodradí a že se přihlásí ještě jednou, ale jinak děkuji celému odboru za tu práci, to bylo s tím určitě nesmírně náročné to vůbec dotáhnout do fáze, kdy jste nám to předložili k rozhodování a za to zasloužíte poděkování. Další do diskuze, teda také přihlásím do diskuze a chci říct, že riziko bude vždycky. Můžeme si to ošetřit jakkoliv. My jsme tady měli před lety velmi složité rozhodování, kdy jsme prodávali myslivnu ve Starém Bohumíně například a prodali jsme ji starobohumínskému občanovi za nižší částku než spekulativnímu Vietnamci, který to chtěl koupit, protože i všichni ze Starobohumína řekli, ten nepřipustí, aby se s tím něco stalo. A skutečně celou dobu to probíhalo velmi dobře, ten objekt je uvnitř nádherný a pak přijde nějaká finanční krize a objekt nám chátrá a za chvíličku uslyšíme od Starobohumínáků, co jste to udělali, proč jste to prodali, dělejte s tím něco. Takto jsme měli ošetřeny ty tehdy
podobně zdevastovat, v mnohem horším stavu objekty na Petra Cingra. Byl tam záměr to zrekonstruovat, měli jsme to všechno ošetřeno, přišla v krize do oblasti bytové výstavby a nakonec jsme byli rádi, že jsme uzavřeli smír a vrátili jsme si objekty a bez nějakých věcí. My můžeme i velmi slušnému nájemci prodat, máme to všechno garantováno, on může rekonstruovat ten objekt dle toho záměru, bude před dokončením, dostane se do nějakých potíží, nedokončí a zas budeme, protože ten objekt nepřechází teď hned, to je jenom v nájmu, až po ukončení zase budeme před rozhodováním, protože on má nárok na to, co investoval do cizího objektu. Vždycky tam nějaké riziko je. Já tím nechci říct, že podporuji variantu číslo 3, já nejsem zásadním odpůrcem toho, aby město ty byty mělo. Je to pro nás dneska poměrně celá bytová oblast, poměrně značný zdroj příjmu a nemáme tam žádná rizika, jak třeba hrozí dneska družstvu, že se jim tam stěhují lidé bez podmínek, zatímco my nějaké podmínky alespoň máme. Ale v tuto chvíli samozřejmě také budu hlasovat pro variantu 2 a nechci tím říct, že bychom všichni měli dopředu říct, jak budeme hlasovat, rozhodneme hlasováním, to je nejlepší, nejtransparentnější způsob. Takže jestli se nikdo další nehlásí, tak tedy rozpravu uzavírám a hlasování bude následující. Budeme hlasovat o variantě číslo 1, protože takovou jsme dostali nabídku a my ji teď buď přijímáme, nebo nepřijímáme. Ano, a když ji neschválíme, tak budeme postupovat, byl tady návrh o variantě číslo 2 a budeme hlasovat o variantě 2a. Tak, je to jasné, souhlasíme s takovýmto postupem, takže nejprve hlasujeme o variantě číslo 1, co znamená o návrhu usnesení prodat objekt za nabídku, kterou jsme obdrželi. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. 5. Kdo je proti? 12. Kdo se zdržel hlasování? Tak, mám sečteno. Po prvním hlasování bylo jasné, ten varianta číslo 1 schválená nebyla. A teď byl tady návrh, abychom hlasovali o variantě 2a. To znamená, abychom si to zhrdli, vyhlásíme novou licitaci, kde zmíníme, že odhadní cena je taková a taková, ale řekneme, že pod pozemek nabídky nebereme a můžou být nabídky i pod tu cenu, ale tady si řekněme, že stejně, když přijde nabídka jakékoliv výše, tak my budeme znovu rozhodovat, jestli ji akceptujeme, jestli tam něco nehrozí a tak dále. Ano, je to jasné. Vždy to je na zastupitelstvu. My teď jenom vyhlašujeme podmínky. Kdo je pro variantu 2a? Prosím, nech zdvihne ruku. 5. Děkuji. Kdo je proti? Kdo se zdržel hlasování? 2. Děkuji. Varianta byla schválena a budeme postupovat podle ní. Děkuji vám. Děkuji, paní vedoucí. Tím jsme vyčerpali. Myslím, že bylo užitečné, že jsme se šli do toho objektu podívat, abychom viděli, jakým způsobem postupovat dále. Tím jsme vyčerpali všechny písemné materiály. Připomenu ještě jeden, který jste obdrželi, a to jsou termíny jednání rady a zastupitelstva pro rok 2015. Obdrželi jej všichni v elektronické podobě. Jsme u bodu informace uvolněných členů zastupitelstva města. Takže kdo začne? Takže panžen Macura. Shrnu krátké poznámky. Před chvíli jsme schvalovali rozpočet města na příští rok, ale samozřejmě, abychom čerpali z toho rozpočtu, tak my si musíme některé věci připravovat již dříve. Takže předpokládali jsme, že po dvou verzích, že bude něco schváleno, proto jsme díky připravenosti odboru životního prostředí již v listopadu objeli vytipované chodníky a komunikace, které chceme příští noce opravovat. Vytipovali jsme podle rozpočtové možnosti opravy asi za 3,5 milionu komunikací a 6,5 milionu za
u chodníků, zhruba 10 milionů korun, které chceme v předstihu již připravovat, abychom čím nejdříve ty vytipované komunikace opravili. Kromě toho je třeba říct, že v rozpočtu se objevily i další komunikace v investicích. Víte, že již probíhá oprava chodníků, nebo vlastně nový chodník, budování nového chodníku z rozcestí Rychvalského směrem k Sokolovně v Záblatí, na kterou jsme získali dotaci z regionálního operačního programu. A taky máme v rozpočtu další akce na chodníci, je to v Šunichlu kolem Chlebíka. Pak v Záblatí na Pískách se bude rozšiřovat komunikace a chodník a taky v regeneraci lokality Mirova Jateční, okružní Jateční, tam taky v rámci regenerace budou opraveny chodníky. Když jsme to počítali, je to v podstatě asi za 30 milionů korun jen na komunikacích v příštím roce, které se plánují. Teď na poznámka, druhá poznámka, která taky s tím souvisí. Schválili jsme rozpočet, kde plánujeme rekonstrukci náměstí ve Starém Bohumíně a v podstatě už rada města schválila zadání výběrového řízení, tak abychom zase soutěžili v tom zimním období a byli připraveni a na to zahájení stavby poměrně rychle, abychom navázali plynule na opravu Národního domu. Děkuji. Děkuji. Pan místostarosta. Já děkuji za slovo. Mám tady pár informací z oblasti sportu, školství, kultury. V oblasti sportu je mým milým potěšením vás seznámit s tím, že stavba století je u konce a dnešním dnem náš odbor rozvoje investic přebral tribunu v fotbalovém stadionu v parku. Máme tam ještě pár věcí k dodělání, nicméně vypadá to, že jsme toto dílko zdárně dokončili a i když jsme chtěli tu tribunu otevírat na zahájení fotbalové sezóny, budeme si muset počkat do jara až na zahájení druhé poloviny, ale i tak jsem rád, že jsme nepřevzali hned na první pokus veškerý šun, který nám chtěl někdo dodat. A naopak jsme si počkali na to, až skutečně ta tribuna bude taková, jaká měla být. Informace z odboru školství. Proběhlo jednání se vedoucími mateřských školek a zápis do školek bude 5. května 2015. V letošním roce už poprvé očekáváme, že vzhledem k tomu, že máme ve školkách 220 předškoláků, tak by ta nabídka volných míst měla být vyšší než poptávka, takže určitě nebudeme v problémech. Poprvé také zasedne nově jmenovaná komise pro výchovu a vzdělání pod vedením pana magistra Veselého. Ještě je možnost navrhovat členy do školských rad základních škol na 3leté volební období, takže pokud by někdo ze zastupitelů měl zájem pracovat, může se přihlásit u pana Veselého a bude to bráno v potaz při jednání komise pro výchovu a vzdělávání. Ve středu 17. prosince v 15.30 tady v této místnosti proběhne tradiční ocenění projektu Talent roku, takže pokud budete mít čas, tak jste srdečně zváni. Co se týká kulturních záležitostí, tak myslím si, že se velmi povedlo rozsvěcování vánočního stromu tady na náměstí. A tady nás taky není to poslední akce, která nás tady čeká. 12. prosince v pátek v 15 hodin 15 minut proběhne vypouštění balonku s přáním Ježíškovi. To je taková globální celorepubliková akce s rádiem Impuls, takže určitě jste srdečně zváni, stejně jako na tradiční akci na Štědrý večer všichni spolu 24. prosince ve 21.30 tady na náměstí. Informace ještě také z toho promítání v kině, případně divadelních představení. Od 11. prosince začíná tady premiéra Hobita filmu, takže bude se hrát prakticky celý prosinec, takže kdo má rád tuto tematiku, určitě si svůj termín najde. A na novou divadelní sezónu je prodáno již 213 předplatných, takže ještě jich pár zbývá, takže možná ještě tip na vánoční dárek. Myslím si, že o tradičním silvestrovském běhu bude informovat pan Veselý. Ještě pár informací z oblasti sociální. Máme tady nové čísla vzhledem k podílu nezaměstnaných. K 30. listopadu 2014 pobočka Bohumínsko zaznamenala pokles procentuální podílu nezaměstnaných na 8,43 desetinprocenta z 8,47, takže je to drobný pokles. Stejně drobný pokles zaznamenal okres Karviná z 12,02 na aktuálních 11,91%. A v České republice se podíl nezaměstnanosti nezměnil, tam zůstává stejný 7,1%. Pokud to ještě rozklíčujeme podle těch našich obcí a měst tady v okolí, tak v Bohumíně je podíl nezaměstnaných 9,61, v Dolní Lutyni 6,69 a v Rychvaldě 7,02.
A jak už tady ostatně bylo zmíněno panem Schubertem, proběhla také kontrola ubytoven, které se zúčastnili i někteří zastupitelé. Byl jsem rád, že mohli vidět, jak to v praxi funguje a co vlastně kdo může, nemůže kontrolovat. Ta kontrola ubytoven zatím ještě nepřinesla úplně konkrétní výsledky, které jsem měl přislíbeno, zejména z hasičského záchranného sboru, nicméně po konzultaci i s vedoucím našeho stavebního odboru veškeré ty věci, které tam byly zjištěné, tak se ještě prověřují. Ovšem, byť by se nám to mohlo zdát laickým pohledem, že ten stav tam byl v některých těch objektech, zejména na 9. května na Nádražní ulici neutěšený, tak v podstatě to všem normám a zákonům České republiky vyhovuje a kromě nějakých drobností, které budou předmětem pokuty, tak v podstatě ten stav je legální. Bohužel některé ty ubytovny jsou opravdu takové, že je vidět, že do nich vlastníci investují prostředky a některé se snaží vytěžit z minima maximum, ale velmi těžko se postihují. Přesto si myslím, že ty kontroly budeme podstupovat i v budoucnu, protože je to jeden z našich skromných nástrojů, jak můžeme alespoň ve spolupráci se státní správou malinko těmto provozovatelům strpčovat život a s tím nepřestaneme. Takže děkuji za mé informace. Děkuji, já budu také stručný. Obdrželi jste katalog sociálních služeb Bohumínská k prostudování. Dostali jsme dnes od Svazu měst a obcí jednu příručku pro člena zastupitelstva obce po volbách v roce 2014. Nicméně vy dostanete spolu se zápisem odkaz, ona je v elektronické podobě, Svaz měst a obcí tentokrát netiskl 60 tisíc, kolik je zastupitelů v České republice, protože ono se ty zákony všechny mění a v té elektronické podobě to je dostačující. A pak domů dostanete, začíná roznos takzvaných odpadových kalendářů, ekologických kalendářů. My tomu říkáme odpadové, protože tak toto kdysi vzniklo, ale jsou to ekologické kalendáře samozřejmě. Rada města schválila většinu již komisí a členů dle návrhu předsedů komisí. Myslím si, že těch návrhů samozřejmě od politických stran a od řad občanů přišlo více, ale z 90% předsedové komisí akceptovali ty návrhy. A je to samozřejmě živý proces, budeme se k tomu případně vracet, bude ještě další zájem. Pak Rada města schválila statut městských novin OKO, nebo úpravu toho statutu, a to v souvislosti s tím, že od 1.1. by OKO mělo být tedy zdarma. Má to trošičku jiný rozměr a řeší se tam inzerce a tak dále. Co se týče nás politických stran, tak ač jsme tady strany zastoupeny v různém zastoupení, tak tady v tom jsme schválili, že si všichni budeme rovni. Každá politická strana zastoupena v zastupitelstvu, protože zastupitelstv je 6x v roce, tak 6x tam může v řadu 1/3 stránky, což je ale, protože ten rozsah je trošku větší, zhruba polovina dnešní stránky dávat své informace. V minulosti nebylo ani v takovémto rozsahu čerpáno. A bylo vyhlášeno výběrové řízení již na rekonstrukci náměstí ve Starém Bohumíně, která by měla navazat na akci SMVAKu, kterou tam na jaře bude dělat, a na dokončení Národního domu. A schválili jsme také, že u nebytových prostor města se pro rok 2015 nebude upravovat nájemné o inflaci u těch, kteří řádně platí nájemné, ostatně stejně jako i v předchozích letech, drobný příspěvek pro podporu podnikání. A pak bych chtěl poděkovat organizačnímu odboru za drobné dárky, které jsme tady jako zastupitelé dostali, a vás všechny, až skončí jednání zastupitelstva, pozvat do malé zasedací místnosti, blíží se Vánoce a rozloučili bychom se krátce s tímto rokem. Tak, to by bylo z mé strany všechno na doplnění a jsme u bodu připomínky členů zastupitelstva města. Pan Veselý, jsem vyzván k prezentaci silvestrovského běhu. Srdečně zvu všechny zájemce a milovníky pohybu na 16. ročník silvestrovského běhu 30. prosince v prostoru dopravního hřiště v Hobby parku. Bude to pro nejmenší z rodičů až po seniory.
A na závěr, jako vždy, bude ohňostroj. Takže neváhejte, jde o akci i pro diváky jako rozloučení ve městě se sportovním rokem 2014. Děkuji. Další připomínky v tuto chvíli nevidím. Takže prosím, pan Žer Schubert. Já bych měl ne ani tak připomínku, ale spíš taky nějaké takové malé zhodnocení. Tak jak už tady bylo avizováno, tak jsem byl jedním ze zastupitelů, který se kontrol ubytoven účastnil. Já bych chtěl za to i poděkovat, že jsem to mohl vidět, jak se říká, na vlastní oči a tu aktivitu kontrolní města a radních, respektive pana místostarosty, velice chválím. Na druhou stranu, já bych nechtěl, aby to tady vypadalo nějak negativně, tak jak poslední dobou se tady občas některé věci řeší, tak skutečně berme to tak, že každý podnět, ať už každého z nás víc či méně, určitě může i ty kontroly, o kterých tady teďka hovořím, zlepšit. Já si myslím, že by možná pro příště, tak jak ze své praxe minulé jsem byl zvyklý, tak když začala nějaká kontrola, tak se trošku věnovalo více přípravě, to znamená, nepotkali jsme se jenom na dvorku, ale skutečně se ty orgány sešly a řekli si k tomu víc, seznámili se trošku i s nějakými materiály. Vím, že zastupitel není žádný výkonný orgán, že spíš je tam jenom jako návštěva, ale v tomhletom směru by možná pan místostarosta mohl tuto přípravu napříště takhle zrealizovat. Je to návrh jen, jo? Neberte mě skutečně za slovo, já mám tady to slovo velice malé, takže skutečně bych to viděl jenom jako k zamyšlení. Myslím si, že možná, aby ty kontroly nebyly až tak povrchní, nebo respektive tak rychle a v takové kvantitě, možná by se vyplatilo udělat jednu pořádnou se zaměření, když to řeknu třeba jenom na jeden dům. Další takový můj poznatek, nebojte, budu stručný, nemám toho moc, by byl i k tomu, že ta kontrola je podle mého názoru hlavně o kontrole. A myslím si, že to v uvozovkách teďka trošku přehnané PR, které jako součástí tím s tou kontrolou probíhalo a určitě paní tisková mluvčí ví, o čem je řeč. Skutečně možná s tím focením a ty lidi zbytečně provokujeme a i ti kontroloři nejsou, když to řeknu, úplně z tohoto nadšení. Takže myslím, že i ten výstup, který tam byl ze strany jednoho nájemníka, proč ho fotografuje, jestli si to dovolila a tak dále. I toto možná by mohlo být předmětem právě té přípravy, že by se tyhle ty věci rozebraly, ať můžeme těmhletěm problémům předcházet. Co se týče věcí, tak mě překvapilo takových z těch technických spíš, že vůbec se těch lidí neptalo na to, na základě čeho tam jsou. To znamená, nechtěla se vidět žádná ubytovací smlouva. Myslím si, že město bychom měli mít přehled, kolik těch lidí, ve kterém bytě bydlí. Tam se nemůžeme spokojit s tím, že položíme otázku, tak dobrý den, kdo tady je, dejte nám občanky, řeknou, u nás je tady dva, my tomu uvěříme, dají nám občanky, to zkontrolujeme. A to si myslím, že určitě ta kontrola, i kdyby byla stokrát provedena, tak nic nevyřeší. Takže můj poznatek je od každého toho nájemníka, nebo respektive od toho ubytovacího zařízení chtít do těch lidí ubytovací smlouvy a skutečně a raději udělat toho míň, ale pořádně. Poslední moje věc. Skutečně pro mě to mělo význam i v tom, že jsem dokázal vidět i rozdíl. A tady bych chtěl pochválit ubytovnu pana Kolesára, protože skutečně tam si myslím, že bychom mohli klidně vynechat a půl roku tam třeba nekontrolovat nic. Takže proč skutečně se nezaměřit raději na ty problémovější a naopak ty, kde je vše v pořádku, dokonce byly i pod kamerovým systémem, trošku bych to řekl těm kontrolám vyhnout. Takže to je v podstatě z mého jakoby podnětu nebo z mého cítění na místě samém a já už asi nebudu mít příležitost, takže já bych to poslední tady, které chci říct, chtěl teda jednak poděkovat za tu krátkou spolupráci tady s vámi a určitě popřát nejen zastupitelům, ale i Bohumíňákům a celému Bohumínu veselé a krásné Vánoce. Takže děkuji, to je z mé strany vše. Děkuju. Prosím, další připomínky. Pan Mannert. Já
nemám připomínku, ale když jsem šel sem na městské zastupitelstvo, tak občan, který bydlí vedle mě, říká, že často vidí negativa, kde se baraky nedostavují, a říká, zapomíná se na to, že třeba Nitroblok, v tisícovkách je Mírova tisíc, tam se provedly opravy chodníků, cesty a všechno. Vím, že ten Nitroblok ještě není hotový, ten běžáky se dodělají, ale on mi říkal, že třeba poděkovat. Opravdu ty chodníky udělali se precizně, udělali se včas, no zkrátka je to dobře, tak mi říká, prosím tě, já se budu dívat, poděkuji za to, že to dílo se opravdu povedlo, ale opravdu se povedlo. Vstupí do garáže a všechno. Děkuju. To se obzvláště cení, protože nám vždycky vynadají. Opravíte 5 domů za 50 milionů korun, ale protože domy jsou křivé, tak v posledních dvou patrech je trošku vyšší vstup na balkon, musí se to dořešit schůdkem, je to za pár tisíc korun, ale všechno je špatně. Takže to my jsme na to zvyklí a na děkování spíše ne. K panu Šubertovi. To je kouzelné, vy jste nás pochválil a pak jste prostě všechno zhatil tím, že je všechno špatně, že město by mělo chtít ubytovací smlouvy a tak dále. Já připomínám, město nemůže chtít vůbec nic. My jako město a jako zastupitelé jsme tam byli strpění, kdyby řekli, vypadněte, tak tam nebudeme, protože kontrolu dělali státní orgány a teď každý z nich něco může chtít. Možná z vašeho pohledu jsme se sešli na dvoře a pak se šlo na ty kontroly, ale to je asi 5., 6., 7. kontrola, která se už dělá, takže oni vědí přesně, co mají dělat. Ale každý námět je vítán. Jestli to pan Kolesar opravil tu ubytovnu k vašemu, vaší spokojenosti, tak i oko vidí mělo nějaký smysl. Vše, další připomínky v tuto chvíli nevidím, takže poprosím návrhovou komisi o shrnutí usnesení. Návrh na usnesení ze 3. zasedání zastupitelstva města Bohumína ze dne 8. prosince 2014. Zastupitelstvo města Bohumína po projednání schvaluje program jednání 3. zasedání. Zastupitelstvo města Bohumína po projednání ustanovuje zapisovatelku Jindřišku Halafarovou, volí členy návrhové komise Vilmu Valentovou, Antonie Walterovou a Jiřího Kuldánka a určuje ověřovatele zápisu Zdeňka Veselého a Romana Honiše. Zastupitelstvo města Bohumína po projednání schvaluje obecně závaznou vyhlášku, kterou stanoví zákaz provozování loterií a jiných podobných her na celém území města Bohumína, úpravu rozpočtu, rozpočtová opatření města Bohumína na rok 2014, rozpočet města Bohumína na rok 2015, jednací řád výboru zastupitelstva města Bohumína a volbu členů kontrolního a finančního výboru. Dále schvaluje změnu účelu užití mimořádné účelové dotace občanského sdružení Přátel bohumínské historie dle předloženého návrhu. Schvaluje obecně závaznou vyhlášku, kterou se mění, se ruší obecně závazná vyhláška číslo 3 z roku 2003, stanovující spádové obvody základních škol na území města Bohumína. Schvaluje obecně závaznou vyhlášku města Bohumína, kterou se ruší obecně závazná vyhláška číslo 6 z roku 2011 o stanovení některých povinností při přepravě sypkých hmot a obdobných materiálů na území města Bohumína. Zastupitelstvo města Bohumína po projednání bere na vědomí předání majetku k hospodaření příspěvkovým organizacím města Bohumína v roce 2014. Zastupitelstvo města Bohumína po projednání bere na vědomí zprávy o činnosti komisí Rady města za období červenec až říjen 2014 a schvaluje odměny členům komisí Rady města za totéž období dle předloženého návrhu. Zastupitelstvo města Bohumína po projednání bere na vědomí rezignaci Jany Hanuskové na funkci přísedící okresního soudu v Karviné. Zastupitelstvo města Bohumína po projednání rozhodlo neprodat nemovitou věc pozemek parcelu číslo 418 bytovým domem číslo 318 v ulici Kostelní a dále postupovat dle varianty 2A. Zastupitelstvo města Bohumína po projednání bere na vědomí termíny jednání orgánů města v roce 2015 byly rozeslány elektronicky. Bere na vědomí informace uvolněných členů zastupitelstva města a připomínky členů zastupitelstva města. Děkuji. Děkuji za perfektní práci. Snad jen jsem se možná špatně přeslechl. U tu obecně závazná vyhláška o spádové oblasti škol, ta se mění.
Ano, já už jsem myslela na tu příští, takže se mění obecně závazná vyhláška číslo 3 2003. Tak, děkuju. Jsou k tomu nějaké připomínky? Myslím, že Navrhová komise odvedla perfektní práci, ale přestože jste se osvědčili, tak na vás přijde řada až zase někdy tak za rok. Takže kolegyně, kolegové, opakují pozvání do malé zasedačky. Děkuji za prozatímní, jsme u třetího zastupitelstva spolupráci. Myslím si, že se to vyvíjí velmi dobře a že společně s našimi zaměstnanci a za podpory občanů uděláme kus práce v tomto volebním období. Hezké svátky vám i všem občanům. Končím jednání zastupitelstva.